Tak já vás opětovně zdravím, přátelé, u nového videa. Tentokrát se vydáme, kde jsem skončil minule, kde jsem neprošel celý les. Jsem teďka na kraji tady Pánovy Březiny, kde jsem byl v tom minulém díle. Chtěl jsem projít ještě tamhle ty lesy, co se táhnou okolo Žernova. Skončil jsem na druhé straně Žernova a u jedné louky jsem našel toho posledního praváka, které, jak jsem říkal, že za celý video jsem nenašel ani jedno. Až potom jsem vycházel z lesa, když už byla skoro tma, našel jsem tam teda parádního hřiba. Tak tam dneska začnu zase svoji cestu, protože ty žernovické lesy jsem neprošel celý a rostlo to tam jako blázen. Neříkám, že tady v té Pánově Březině bych určitě nic nenašel. Našel bych tady toho mraky, protože toho rostlo opravdu spousty tady. Ale já se chci vydat do toho lesa žernovického, za tím Žernovem tady, protože ten mám celý prošlej a rostlo to i tam, jak blázen. No a já se potom zase stáhnu teda, to už dneska bych to měl projít celý, protože jsem přijel brzo ráno sem. Takže projdu ten žernovický les, tady na Pánovu Březinu už se dneska vyprdnu, protože tam už jsem byl. A obejdu to takhle celý, jak jsem vám říkal, a vrátím se vlastně tady do toho Mukařovského lesa, co je tady za mnou. A když to budu stíhat, tak projdu ještě teda ten les, ten Mukařovský, protože tam, jak jsem byl zase v tom předešlém videu, tak tam to rostlo taky jako blázen. Přátelé, procházím akorát okolo zastávky Žernovka. Tady to ještě Mukařov Žernovka. Takže já se vydám tady kousíček a tady zatočím na této cestě takhle doprava. A asi tak bajvočko za 10 minut bych měl být na kraji vesnice Žernovka, nebo Žernov. Takže tady se zatočí, tady mají nějaký dětský hřiště a touhletou cestou bych měl dojít teda na kraj toho Žernova, tam, kde jsem skončil v tom minulém videu a kde začnu svoje hledání. Tak přátelé, už jsem skoro u místa, kde jsem minule teda končil, na kraji toho Žernova, kde teda vlezu do těch lesů. Dívejte, tady jsem narazil na nějaký lom, mělo by to být nějaký potápěcký centrum, docela velký, takže to bude i hluboký asi. Ale jak říkám, jsem tady už takhle na kraji Žernova, takhle po levé straně je žernovický les, tam začíná kousek ta louka, kde jsem končil minule. Takže tam to ještě pořádně zkontroluji, jestli tam nebudou nějaký praváci, protože minule, když byla tma, tak jsem tam našel teda jednoho a už vůbec nebylo tam vidět. To je, jak jsem se to s váma loučil. Potom, až to celý projdu, tak zatočím, potom se budu stahovat tady takhle, napravo do tohohle lesa. Podívejte, tady je ten lom takhle. Okay. Tak, že budu se stahovat pak tady napravo do toho lesa, kde vím, že to roste taky jako blázen. Já se teda tady vydám takhle doleva, tamhle zapluju do lesa. Po levé straně tam potom bude ta louka, takže tam to zase započnu, protože ten les jsem tam vůbec neprošel celý. A uvidíme, jestli teda se nám tam vyloupnou zase nějaký krasavci. Myslím si, že to zase bude růst jako blázen tam, protože se mi z toho lesa tady ani nechtělo, jak to tam rostlo. Jo. Uvidíme, jestli ze startu třeba nebude nějaký pravák, kterýho jsem tam neviděl. Věřím tomu, že tam ještě nikdo nebyl teďka, takže by tam něco mohlo být. Koukejte, tady začíná ta louka, velká takhle. Je asi nějaká pastva tady pro koně nebo pro krávy, nevím. Ale já si vydám ještě tudy a za takových 500 metrů by měly být teda listnáče, kde jsem našel toho praváka. Cestičky tady sice jsou, ale věřím tomu, že tam moc lidí nechodí. Tak uvidíme, jestli tam na nás něco vykoukne. Tak teď jsem aktuálně na tom fleku, jak jsem vám říkal, že jsem končil to minulý video. Tady někde se na mě objevil za té tmy ten obrovský pravák, takže tohleto tady takhle projdu. Tady je hnedka ta louka, pak zapluju tamhle do těch lesů. Tam jsem toho moc totiž neprošel, protože už bylo špatně vidět. Takže prolezeme tady ten úsek tohohle listnatýho lesa. Myslím si, že tady na něco narazíme, jestli ne,
Jo, možná to byla výjimka, že tady byl takhle jeden, protože tady jsou cestičky, ale každopádně se tady prolezu a vydám se potom takhle dál do lesa, tam už začíná pak všude smrčina. Že procházím tady ten kousek toho listnatého lesa, není moc velký, jo. Jsou tady duby i břízy. Zatím jsem teda na nic zatím nenarazil, takže to asi už možná tady teďka nebude růst, nebo to je vybraný, nevím. Ale co mě zaujalo, tohle to vypadá jak nějaký pařez, jo, byste si mysleli. Ale není. Takže ještě to musím tady pořádně prolíst, podívejte se na tu nohu, jo. Takováhle úžasná velikánská noha. Nevím, jestli to ani není červivý, někdo si vzal asi jenom hlavu, nebo někdo jí, to je divný, že by si někdo vzal hlavu, někdo to možná úkop, nebo já nevím, teda hlava tady chybí, ale takováhle parádní noha, takže ho tady zkusím ještě trochu prolíst, jestli se dám to zpátky takhle, jestli tady třeba na něco nenarazí a prostě budu pokračovat do toho smrkového lesa takhle tamhle za mnou, ale chtěl jsem tam už jít teďka, ale jak jsem si tady všiml té nohy, tak mě to nedá, musím to pořádně prolíst. Tak ne, že by tady nic nerostlo, rostou tady hodně, ale jsou to čirůvky fialový, které jsou opravdu velký, ale jenom jednu pro ukázku, jinak je sbírat nebudu. Ještě mají tvrdou nohu, takže ty by ještě nemusely být červivý. Jich je tady dost, ale brát je nebudu. Vezmu si teda jenom tady tu jednu utrhlou, když už jsem ji vyrval. Jinak čirůvek je tady opravdu dost. A já se teda budu vydávat teďka už do toho smrkového lesa. Tak jenom ještě teda kromě těch čirůvek jsem tady teďka narazil na docela pěkný babky, který ale tady nechám. Kejte, takhle jsou zdraví. Ale vezmu si tady toho malého hněďáka. A víc tady hledat nebudu. Jdu tamhle do té smrčiny. Teď akorát začínám nacházet krásný velký sameťáky, který tady ale ponechám. Těch je tady mraky. Budu se věnovat dneska asi hněďákům. Dneska neseberu ani jednoho sameťáka, pokud nebude teda úplně nádherný. A je to úplně zase kousek listnatýho lesa, tamhle už je smrčina. Tak, snad se nám objeví nějaký hněďák hnedka tady v těch smrčinách. Protože minule to rostlo jako blázen, věřím tomu, že to poroste i dneska. Tak tady v tom kousíčku listnatýho lesa, kromě čirůvek fialových, mochomůrek červených, jsem si říkal, že asi nic nenajdu, že to vezmu tady do toho smrkáče. Ale podívejte, co tady na mě vykouklo. Takovejhle parádní krasavec. Pojďte na něj. Pravák jak hrom. Čumte na to. To je bomba. Tady bylo špatně vidět v tomhletom listí opadaným. Takže ho tady zkusím ještě prolít, se tady nějaký neobjeví. Přátelé, hnedka tady na kraji té smrčiny, kde jsou i břízy, vyjeli nádherný kozáci březový. Koukejte na to. Není tady jedinej. Tady jich bude určitě víc. Tady jsem ještě zaregistroval již jednoho parádního. Koukejte. Další kozák březový. Super. Ještě podíváme, jestli tady nebude nějaký. Co je tamhle to? Tohle to není. Podíváme ještě tady. Tady by taky mohl nějaký ještě být. Jo, tady jsem ho viděl. Super, taky krasavec. Koukejte na to. Takže tady ten kraj tady ještě pořádně prolezu. Že jsou tady hodně takhle břízy. Takže by se nějaký ještě mohl vyloupnout. Ještě se nám tady ukázal takzvaný krouceňák. Šíbek hnědej, ten už je ale chycený. Krásně vykroucený teda. Takže toho už tady nechám. Tady jak člověk vyleze z jehličí, takhle do toho listí, tak je vždycky na 100% jasný, že tady rostou i sameťáci. Tady je jeden takhle mladý, krásný, a ten je fakt hezký, takže toho si vezmu. Ten je úplně
výstavní, koukejte na to. To je super kousek, jo. Jsou na listí, jsou všude, ale to sbírat nebudu. Tady třeba jeden chycený. Jo, tady už taky plesnivej malinký. Ale tady jsou ještě dobrý, jo. Sameťáci. I tady na pařezu. Jich je dokonce docela dost. Ale sbírat je nebudu. Možná, když se objeví nějaký takovýhle krasavci, tak ty si možná vezmu, ale tentokrát se mi snad poštěstí víc a najdu i víc těch praváků. Minule byl jenom jeden. A právě když vidím takhle něco třeba listnatýho, nějaký úsek menší, tak to vždycky jdu právě prolíst, protože zatím se mi teda osvědčilo, že praváci teďka se nacházejí v tom listí, protože v jehličí jsem ho dlouho nenašel teďka. Vždycky nějaký ten malinký úsek lesa, kde jsou nějaký listnáče, si vždycky prolezu, ale vesměs tady nacházím sameťáky, tiché mraky. No a jsem tam nějaký ten pravák, že jo. Tak zatím tady moc nějaků zatím teda není. Spíš tady jsou takhle sameťáci velký. Těch je tady fakt hodně, ale nezbírám. Nedivím se, že tady moc hněďáků neroste, protože jsem ještě daleko od toho žernova nedošel. Jsem ještě relativně jakoby na kraji. Takže se posunu zase dál do lesa teda. Do nějakých úseků, kde jsem ještě nebyl. Protože vždycky se mi osvědčí, že takhle dál prostě od cest vždycky toho roste mraky. Tak už se mi začíná konečně parádně davit. Koukejte na to. Jeden nádherný hněďák. Tady máme dalšího krásného hněďáka. Podívejte, ten je chycený, plesnivý, ale podívejte tady na tu nádheru. Na tohohle velkýho kouska. No, ten je parádní. To je bomba kousek. Tam hnedka máme dalšího. Takže to je super les teďka. Tady to ještě tohleto mlází prolezu, tady to určitě nebudou jediný tyhle ty. Takže přátelé, opravdu jsem se vydal do správného úseku lesa. Rostou tady krásní hněďáci. Koukejte na to. Další super. Další superhozní. Ještě tady někde na mě svítil nějaký, ale už ho nevidím, tak se budu muset pořádně podívat. Tady ve starém pařezu se nám ukrývá další parádní hněďák. Takže tady v tom kousku lesa to vůbec není špatný. Takhle v tomhletom je hličí, protože se tady nacházejí teda opravdu všude. Našel jsem jich tady spousta. Další kousek. Takže jich je tady opravdu hodně. A další, podívejte na to. To jsem prošel fakt jenom kousíček tady, jo. Tady mraky hnědejch. Přátelé, říkal jsem si, že už by houby mohly pomalinku končit, že už by nemuseli třeba růst. Ale jak je prostě vidět, jako houby rostou furt, takže v listopadu se končit určitě nedá, bude to ještě růst si myslím, že dlouho, dokud nebude nějak extra mrznout. Je to prostě paráda. Všude samý hněďáci. No, tady z pařezu na mě kouká krásný hněďák. Má tady nějakýho kamaráda. Koukejte, super. Sice takový starší, ale určitě bude zdravý. Říkal jsem si, že budu prolejzat hlavně jehličí. Na listí se podívám občas, jenom myslím, třeba nějaký pravák se neobjeví, protože tam se mi vždycky zadařilo teďka. Ale tady i v tom listí jsou tady hněďáci, no. Takže ať je to jehličí nebo listí, tak se vyplatí hledat všude. Opětovně jsem narazil na krásné bedličky, bedly červenající, který ale sbírat nebudu, ale jinak jsou moc hezký. Tady okolí toho žarnova ty lesy jsou opravdu nádherný, přelažou tady hodně smrčiny s takovýmhle mechovým podložím,
což je absolutní paráda. Člověk nemusí hledat všude třeba v listí nebo tohleto, ale je tady hodně lesů takovejhlech. A prostě když člověk jde, tak tady furt naráží na nějaký hněďáky, který jsou krásně prostě vidět. A krásně svítě, jo. To je úplně prostě super. Se na to podívejte. Tady další. Je jich tady prostě mraky. Jo. Ten už bude chycený a to vůbec nevadí. Tady máme hnedka dalšího. Podívejte na to. Že takovýhle pašáci tady rostou, no. Prostě v tom mechu je to krásně vidět. To je úplně paráda. Tak ze Smrčiny, co je tady naproti, jak jsem říkal, že tam je všude mechový podrost, tak jsem se vydal tady do borového háje, kde jsem taky měl hodně štěstí, že rostly hněďáci. Jenom jsem sem vešel tady z kraje. Koukejte na tu parádu. Takovejhle kousek velký. Teď jsem mu urval nohu, ale nevadí. Koukejte na to. Úplně parádní, ani není červivej vůbec. A není tady jedinej. Tady hnedka na mě svítí další, ten je takovej menší. Taky byl vidět z dálky. Takovejhle pašák. Takže borovej les tady taky nebude vůbec špatný. Tady toho poroste si myslím taky mraky. Tak tohle to bude hodně dobrý místo. Tady z toho kraje borového lesa máme všude samý hněďáky. Úplně paráda, tady svítí na dálku, jak je tady teďka dobře vidět. Hledajte, tamhle další. Tamhle jsou další krasavci. Je tady opravdu mraky, tyjo. Hledajte, koukejte na to. Krásný, zdravý, mlaďonký. Že to je velikánská paráda teda. Nejsou tu samozřejmě jenom hněďáci, ale jsou tu i krásný takovýhle hříbky peprný. Jsem tady teďka taky pár našel, ale jinak teda hněďáků absolutní šílenství zase tady začíná být. Jsou tady prostě hněďáci všude. No, tady svítí hnedka další krásnej, tyjo, to je paráda. Takže odsaď z toho borového se asi jen tak zase nedostanu tady. Paráda. Tak zatím to vypadá, že tady v tom borovém lese skejsnu asi na delší dobu. Takže zatím vám videa další dělat nebudu. Zatím vám nebudu ukazovat, protože to bych nedělal nic jiného. Tady ještě vezmu tyhle ty hněďáky. Je tady fakt mraky, jsou tady na každém kousku. Takže pokud se tady v tom borovém objeví něco moc hezkýho, tak to vám ukážu. Jinak už teďka tady točit nebudu, pak až zase vylezu tady z toho lesa, do nějakého jiného, tak potom. Ale pokud bych tady narazil ještě na něco jiného, tady v tom borovém, tak vám samozřejmě hnedka ukážu. Ještě jen tak pro představu. Tady prostě v tom borovém úseku lesa se kromě takovejhlech menších, kterých tady je dost, nacházejí ještě takovýhle velikáni, kterých tady je ale opravdu hodně. Jo. Koukejte na to. Těch takovejhle tady prostě nejvíc. Z tohohle lesa prostě není šance se jen tak dostat. Prostě to nejde. Tady to člověk nechat nemůže. To je úplně ty hněďákový šílenství zase. Ty paráda, koukněte na to. To je úplně šílený. Tady úplně všude. Samý hněďáci, tyjo. Masakry tady, masakry, tyjo. Tady kamkoliv se prostě člověk hne, má jich tady spousty. Dejte na to, zase, tyjo. Prostě jsou tady úplně všude. Přelezl jsem ze borového lesa zase do smrkového, kde máme krásný takovýhle mechový podloží všude. Zase na nás tady krásně nakukujou takovýhle hněďáci. Koukejte, jak je ze stran takhle úplně okousaný.
Bude od nějaký asi myši, nebo já nevím. No ale jinak parádní teda. Tady v nádherném mechovém lese, kromě krásných bedel červenajících, kterých tady je teda opravdu hodně zase. Koukejte na to, paráda. Jsou tady všude zase hříbky hnědý. Úplně všude tady jsou. Tady jeden zdravej, tenhle ten je chycený, plísní. Tady pro změnu máme krásnou další bedlu. A tady další zase krásného hněďáka. Přátelé, ocitl jsem se v pohádce. V pohádkovém lese. Podívejte na to. Na tu nádheru. To jsou krásný kousky. Podívejte tady. Úplně úžasný. Ale to není všechno. Podívejte se na tohle. Takovýhle krásný kousci. Tady další. Malý bambuláček. Úžasný. Ale tohleto, přátelé, to je opravdová nádhera. Koukejte na to. To je fakt jak z pohádky. Fakt jak z pohádky, přátelé. Tohleto bych v listopadu teda vůbec nečekal. Přátelé, odvážím se tvrdit, že teda z celé houbařské sezóny, ať to bylo září, říjen nebo teďka listopad, tak teda to hub nacházím nejvíc teďka v listopadu. Září bylo dobrý taky, říjen taky, to jsem nacházel hodně i praváky, ale co se týče teda hříbků hnědejch, tak teda listopad teda vede dalece teda, jo, je úplně paráda. No, tady máme zase dalšího. Takovýhle krasavci prostě. Takže ty fakt nejvíc hub, co jsem letos našel, tak je teďka v listopadu. Teda když nepočítám samozřejmě hříbky pravý, ale počítám hněďáky nebo sameťáky. Tamhle přede mnou se otevírá nějaký kus lesa, kde jsou zase na nějakém kuse listnáče. Takže to tam půjdu zkontrolovat, protože tady věhličí praváci žádný nejsou. Ale zatím se mi teda v tom listí poštěstilo. Takže to půjdu zkontrolovat tam, tohohle tady samozřejmě nenechám. To by byla veliká škoda. Jo, by byla škoda velká. A já se vydám tamhle do toho listí. Za ním koukám, že zase jsou nějaký jehličí, takže to bude zase určitě s mechem. Ale tamhle to určitě prozkoumám. Tak tady v tom listí, jak jsem říkal, že se jdu podívat, tak kromě sameťáků tady neroste nic, tady fakt to tady ovládají sameťáci. Jich je tady hodně. Tady hnedka máme dalšího. Tady taky takhle další. Takže žádnýho praváka jsem nenašel tady. Jako předtím tam z kraje. Ale nevadí. Tak se vydám do nějaký smrčiny opět. Tak jenom jsem se opětovně přesunul z toho listnatého kousku lesa zase tady do smrčiny. Já jsem teďka do ní vlez zase. Koukejte na to. Zase takovýhle parády. To je dneska fakt teda šílený. Koukejte, tady máme dalšího hněďáčka. Parádní. Vedle sameťák velký. Takhle. Tvrdé je, necháme ho tady. Toho brát nebudu. A tady máme hnedka dalšího kouska. Hnědýho. Takže fakt paráda. V tom jehličí se to fakt vyplatí i v tom mechu. Tady máme dalšího pařezáka hnědýho, který se tváří, že není vidět. Dívejte na to. Taky parádní. Ale vůbec nebyl vidět v tom pařezu. Tady máme další krasavce, který se tady vystavují na sluníčko. Takhle krásně z mechů. Jsou moc krásní. Takový menší, ale je jich tady taky spousta. Krásně jsou osvícený takhle. Podívejte na to. Paráda. No a tamhle u stromu hnedka. Další takovej malej. Jak takhle svítí sluníčko, tak jsou krásně vidět.
i takovýhle malý prdíci. Teď po delší době se mi narazil na krásnou mladou bedlu zavřenou, že tu si vezmu, protože žádný bedly jsem si ještě nebral, protože už byly otevřený vesměs, ale tady tu krásnou si vezmu, že ta je moc hezká. Koukám, a tady na mě svítí hnedka zase další hněďák. Jsou fakt krásně vidět, no. Takhle i na dálku se stačí jenom rozhlídnout. Dívejte na to. Superózní. Tak už nerostou jenom krásný hněďáci, kterých teda je opravdu spousty, jo. Dívejte na to, tu nádheru. Tady máme hnedka ještě jedno, protože jak říkám, ty jsou fakt úplně všude. Ale chtěl jsem vám ukázat něco jiného. Tady ty, ještě si takhle vezmu. Ten je krásnej, ten je krásnej. Ale chtěl jsem ukázat ještě tohleto, protože bedel sice je spousta, ale už jsou takový větší. Vzal jsem si předtím zatím jenom tu jednu, protože jsem se rozhodl, že když budou takhle krásně zavřený, takový malinkatý, nádherný, ty jsou úplně parádní. Jsou úplně zdraví, pár si jich takhle vezmu, moc jich sbírat nebudu, ale pokud budou takovýhle fešácký, všechno to jsou bedly červenající, jsou opravdu výborní. Tamhle máme ještě jednu. Takže tuhletu si taky vezmeme. To jsou fakt úplně nádherný exempláře, jo, úplně super. Třeba tady ty tiché po lese mraky, takhle. Ale tyhle ty bohužel ty nezbírám. No, to mě... nebudu mluvit prostě. Další nádherný hněďák. Je tady mraky, ale těch bedel tady za stolik není, ale takovýhle krásný si prostě vezmu. Tak dneska chodím pořád jenom v překrásných teda lesích, že to všude tyhle připomíná fakt jako pohádku. Je to nádhera. Kamkoliv se člověk podívá, tak prostě vidí krásný les. A čistý, zdravý, jo. Zatím jsem nenarazil na žádný vůbec bordel. Kromě hub na žádný bordel. Dívejte. Prostě mraky takovejhlech fešáků, tyvo, v krásném lese. Že přemýšlel jsem předtím, jestli nedám nějaký jiný, ale jsem rád, že dneska dokončím tady ten les z toho Žernova, jak jsem ho nedokončil minule, protože už byla tma. Dívejte na to. Další tady, super. A tady máme hnedka nádherný bedly zase, ale ty už jsou otevřený. Ty už brát nebudu. Jsou krásně vybarvený, podívejte na to. Nádhernou barvu, ale tyhle ty už jsou prostě starý. Tady máme ještě jednu takovou polootevřenou. Taky moc nádherná, ale takovouhle tady nechám. Budu brát jenom ty zavřený. Přátelé, vidíte ho? Už z dálky krásně svítí. Prostřed videa. Teďka nádherný kousek, hříbek hnědej. Tady je taky jeden, ten už je ale chycenej. No, tady nechám. Tady. Nádherný kousek. Je fakt fešácký. Koukejte na něj. Já tamhle za ním, hele. Další fešák, tyjo. Další fešák. Taky krásnej, tyjo. Úplně zdravoučký. No a teďka, jak jsem sebral tohodle, tak tamhle na mě zase svítí další hnedka, tady od stromu. A jak jsou takhle krásný, tak to nádherně svítí. Další krasavec. Přátelé, teď jsem se dostal na kraj lesa. Přišel jsem tamhle odsud, tady jsou teďka listnáče, hodně břízy, tak jsem došel sem prozkoumat, jestli náhodou nějaký kozák. Žádného jsem tady nenašel. A já se vydám tady okolo té obory, tamhle tou loukou půjdu a zase vejdu tamhle vzadu do lesa a obejdu to a budu se stahovat pomalu k Mukařovu. Tady dole by měl být Lázný potok, vzadu vesnice Štíhlice asi teda, jestli jsem dobře koukal. Takže já to tady vezmu kolem té obory, sejdu na tu louku, tu přejdu a vlezu zase zpátky do lesa. Tady v těch břízkách jsou i takhle duby,
Tak jsem se chtěl podívat, jestli náhodou něco nenajdu. Ale našel jsem tady krásný, nádherný 2 mochomůrky červený. Velká jedna malá. že to se mi tady taky docela líbí. Jinak tady ten okraj lesa je docela hezký. Jsem zvědavý, jestli třeba u té louky se něco třeba neobjeví, protože louky jsem dlouho neprozkoumával, tak to vezmu podél nějakých stromů. Mohlo by se třeba taky něco objevit. Jsem třeba letos jsem nenašel ani jednoho křemenáče, jo. Kozáky nějaký jo, ale křemenáče teda vůbec. Ani jednoho. Ani jednoho. By bylo třeba fajn, kdyby se poštěstilo aspoň jedním křemenáčem, ale pochybuju o tom, no. No uvidím. Každopádně se projdu po té louce. Louka je to opravdu veliká. Tam nad tou loukou, tam by mělo být asi pole nějaký, jak už jsem říkal, tam je ta vesnice. Ale já se vydám tamhle do toho lesa. Teď se třeba projdu, jestli bych tady něco nenašel, ale pochybuju, že tady na louce něco najdu. Tady je vyšlapaná cestička, takže tudy asi lidi někam chodějí. No, tady bude asi prd. No, tak jdu tamhle do toho lesa teda. No, jenom tady by měl být asi ten, ještě mám chtěl ukázat nějaký ten lázný potok. Nebo tak, jak jsem to říkal, tak nějak. No, on tady teče, ale moc vody v něm teda není. Na stráních tady asi nic neporoste. No, tak jdu. Ale jinak jako parádní kousek tady jako té louky. Ke konci lesa žádná silnice, nic. To tady moc hezký teda. Nádhera, tamhle ta obora. Tamhle končí louka a já jdu tamhle. Nebudu se teda pomalu stahovat zpátky k tomu Mukařovu. Takhle z kraje té louky tady máme nějaký modřínový háj. Docela hodně modřínů. Tak se to tady prolezu, jestli se něco nachází tady u modřínu. Ale myslím si, že tady nic asi nenajdu. Ale vůbec to nevadí, protože za těma modřínama tamhle už je vidět hnedka smrkovej les. Tak tady mezi těma modřínama jsem nic nenašel, co by stálo za to. Podívejte se, tady všude ostružení takhle. Tady už končí a už začínají tady být ty smrky pomalu. Ale jediný, co tady zatím takhle nacházím, tak jsou takový krásný bedly. Helejte, tady máme další bedličky. Tady jedna zavřená. Parádní, takže tu si vezmu, tuhle zavřenou. Tuhle už tady nechám. A tamhle v dálce jsou vidět další bedly, ale ty už jsou otevřený. Tak nakonec tu nejsou jenom ty bedly, tady u těch modřínů, ale roste tady mraky už. Říkejte, všechno plesnivý. Ani nepoznáme, jestli to jsou hněďáci, anebo jestli to jsou sameťáci. Něco bude určitě hněďáci, něco sameťáci, ale tady v tom úseku mraky plesnivých. Takže já se posunu kousek dál. Hleďte, tady vypadá jeden, že by mohl být přímo tady u paty modřína. Máme jednoho, snad bude zdravej, hněďáka parádního. No a tady to bude zase sameťák, ten je plesnivý už, takže to asi byli sameťáci. Takže tady ještě ten okraj trošku prolezu. Dál už nepůjdu, protože tamhle jsou ostružiny, ale nějaký hněďák by se tady ještě mohl dát najít. Přátelé, koukejte na to. Tady v tom malém suchém smrčku je ukrytý ptačí hnízdo. Hleďte. Žádný pták tam není ani nic, ale tady máme hnedka další udělaný ptačí hnízdo v tomhletom. Už jsme zase v krásném mechovém úseku lesa, zase opětovně, rostou jak blázen, ale teďka momentálně takovýhle malinký hněďáci, těch je tady spousta. Ale i jak jsou malí,
tak jdou nádherně vidět. No a tady lejte jeden úplnej trpajzlík, toho tady nechám. Ten je ještě menší než můj palec. A tady ta velikánská halda tohodle jehličí asi nejspíš bývalo mraveniště, ale je úplně zničený, bude asi hodně starý. Mravenci tu vůbec nejsou, rostou tady jenom houby v něm. Ale teda, jestli tohle bylo mraveniště, tak muselo být teda ohromný. Dívejte se na to. Muselo být mega mraveniště. Tak přátelé, už se pomalinku blížím k silnici, kterou když přelezu, tak bych měl vylízt ze Žarnovského lesa a vejít do Mukařovského. Takže za chvilku, až tam vlezu, a pak už to nebude trvat dlouho, projdu si ještě nějaký ten flet, kam jsem se chtěl podívat teda, ale asi přemýšlím, že bych možná vylezl na zastávce autobusový Louňovice na Hrázi 1, anebo až v Mukařově, ten je ještě dál, ale nevím, jak to tam stihnu. Víte, plechovka už tady, vidět, že se blížíme k silnici, takže občas se tady i najde nějaký odpadek pohozený. Tady hnedka máme krabičku cigaret, že tady už toho teďka momentálně tady moc nenajdeme, protože tady už je pak i dost takhle cestiček u té silnice, takže tady teďka hledat nebudu. Podíváme se v tom Mukařovském ještě lese. Tam si myslím, že by taky mohly být nějaký zájezdy hub ještě. Tak už jsem skoro úplně na kraji silnice. Jsou tady docela hodně houštiny, ale tady jsem nic nenašel teďka, protože to tady je dost teďka cestiček bylo. Tak já tady prolezu těmadle listnáčema. A tady hnedka máme silnici. Hnedka vám ukážu, oni tady jsou. Já jsem předtím vlezal do lesa, tady to neprojdu. Možná jo, uvidím. Já se vydám kousíček tamhle po té cestě z druhé strany. Takže přátelé, tamhle nahoře, tam jsem vlejzal do toho lesa. Tady je takhle ten Žarnov. Se mi to podařilo celý projít. Po té cestě, co byla tady, já nejdu. Já se vydám tady hnedka do těch smrčin, co jsou tady. Protože tady potom bude takových ještě 50 metrů nahoru. Tak bude začínat nádherný les. Co to je? Tady někdo vyházel nějaký hnus nějaký. Tý místnosti, nebo co to je, nevím. Jedno. Tady nám začíná nádherný les, kde jsou všude samý mechy. Tam na té straně, takhle u té silnice, jsem nic nenašel, ale tady vím, že tady prostě se vzdálím cca třeba takhle 100 metrů dál do lesa a určitě tam budu zase nacházet, protože je tam nádherný mechový les a nikdy jsem tam nikoho nepotkal, když jsem šel. Lejte, co to máme tady. Hněďák nebo sameťák? Sameťák, ale úplně špatný. To nevadí, tady stejně u toho kraje nic moc nebude, že uvidíme, co bude tamhle dál. Tak jenom jsem tam vlezl od té silnice. A tady vidím 5 kobylek. Lidi, myslím. Hej, sbírají taky houby. Tamhle je listí. Já se vydám tamhle tím směrem, tam je hodně mechů. Koukám, že tam ještě nejdou. Tak to nějak obejdu. A vydám se sbírat zase další hněďáky. Možná tam najdu i nějakýho praváka, protože minule jsem ho tam našel. Přátelé, vy co sledujete moje videa, tak tady ten les určitě poznáte. Tam jsou ty lidi
Já se vydám takhle tudy. Určitě tenhle poznáte tady, protože tady vždycky roste mraky hněďáků. Ale jestli tady budou dneska, já si myslím, že asi jo. Akorát se ještě trošku musím vzdálit. Ještě možná tak třeba 50 metrů a budou tam určitě růst. Ale dobrý, tamhle ty lidi jdou jiným směrem, takže to je paráda, takže tady to pořádně prošmejdím. Myslím si, že tady zase budou toho zájezdy. Tamhle ty lidi, jak jdou teďka tím směrem, tak tam jsem minule našel nádhernýho praváka velkýho, že tam nejdu, je jich tam moc, těch lidí. Helejte, na to začíná tady. Uklidte, co tady máme. Suchohřib plstnatý hnedka, super. Tak, tady začneme pořádně šmejdit. Tady, jak jsem vám ukazoval, stačí jenom koukat a vidíte na každém kroku tady. Jenom jsem to rozřekl na tom každém kroku. A už koukám, že nás tady někdo předběhl asi nebo vykoplí. Máme tady vykoplí 2 velký hněďáky hnedka. Takže já se posunu asi trošku do strany nikam. Tak paráda, krásně nám to začíná. Hněďáci začínají být tady už takovýhle na každém kroku. Tak přátelé, jak říkám, ten můj flek tady nikdy nesklame. Když tady potkáte nějaký lidi, koukněte na to. Takovýhle pašáci tady zase začínají. Tady jeden chycený už plísní. Jo, ten je celý, takže ho tady necháme. Ale tady na mě hnedka svítí další. Koukejte na něj. Takovejhle velký. Jo, ten je parádní. Koukejte, malinko chycený, to nevadí, ale jinak je dobrý, super. Jo, jak říkám, v mechovém ráji to nikdy nesklame. Chycená noha, plísní, to už tady necháme. Ale tady hnedka z dálky svítí jeden úplně parádní zase. Zase tady jsou na každém kroku. Když tady chodili už i nějací lidi, tak super, koukejte. No ovšem tady máme opět krasavce suchohřiba plstnatýho. Paráda. Tady prostě stačí jenom takhle prostě nikudy jít. A určitě víte, že prostě na něco narazíte. No, to říkám, hnedka nádherný hněďák, takhle schovaný. Úplně paráda. No, hledat to houby v lese, takhle v mechu, to je fakt úplně paráda. A i se mi urvala hlava. Takovejhle krasavec. Tady hnedka svítí další. Prostě vidíte všude tady. Koukejte na něj. Malinko ožranej, ale jinak zdravej. Jak jsem říkal, takovýhle lesy prostě miluju, no. Nádherný, podívejte se na to. Stačí se pořádně rozhlídnout a už je prostě je vidět na dálku, no. Tady máme jednoho malýho. No a tady nás svítí z dálky jeden velký hnedka, že jo. Takže paráda. Kejte na to. No a tady máme další jednu krásnou mladou bedličku, ještě zavřenou. Kejte na to. Úplně parádní. Tuhle už tady nechám. Ale takovýhle jsou úplně suprový. Takovýhle mě baví nejvíc. Helejte, hnedka tady máme síček hnedka hněďáka, takže to je paráda. Tady je to fakt super. Nádherný. Tamhle je taky ještě jeden, ale ten už je chycený, už je to vidět i na dálku. Tak přátelé, já se tady z mechového království vzdálím a vyrazím už směr asi nejspíš pomalu k tomu Mukařovu nebo k těm Louňovicím, nebo nevím, jak to tam stihnu, protože dneska by jsem domů rád dorazil za světla. Dneska to opětovně ty vole, mraky hub zase, tyjo. Tak ještě podíváme pak na jeden flek tam po cestě, tam je tak
jestli něco ještě najdem tam. Tady už hledat nebudu, protože jsem strávil hodně času v tom žarnovickém lese, tak tady to jen tak proběhnu. Procházím takovou malou smrkovou houštinou, kterou potřebuju projít takhle tamhle dozadu. Pokud se mi tady blejsklo tady do očí. Můj starý ožraný pravák. Úplně vyžraný tady. Takže tady to zkusím ještě prolíst, jestli by se tady třeba neobjevil nějaký zdravej. Počkejte, co to tady máme. Co je tohleto? To nebude pravák, to bude hněďák. No, ten ještě ne, ten je v pohodě. Takže tady se ještě pořádně porozhlídnu. Tak na praváka jsem narazil akorát na toho jednoho sežranýho. Jinak tady roste opětovně mraky hněďáků. A tady ten je zrovna lehce chycený plísní. Takže asi nejspíš to byl jediný pravák, co byl tady v té houštině, ale ještě nejsem na konci. Opětovně se mi z toho lesa těžko dostává, protože tady nacházím, no, ten trošku možná nejsamý takovýhle malý prděly, ne samozřejmě jen takovýhle malý, ale i větší. Jsou tady úplně zase na každém kroku. Tady máme dalšího. Já budu muset už, koukejte, pomalu zlízt z lesa, nebo se tady z toho mechovýho, nebo se odsaď jen tak nedostanu. Tady jsou, nekecám, opravdu všude zase, jo. Tady jak člověk vejde prostě do toho mechu, prostě jedno kam jde, prostě vidí, třeba tady za stromem hnedka, tyjo, parády, super, no koukejte. Sakra, už mi přestaňte křížit cestu a už vás brát nebudu. Buď to vás brát nebudu, anebo se budu radši koukat takhle nahoru, abych vás neviděl. Že to je šílený zase dneska. Přátelé, koukejte na to. Parádní kozák březovej. Takovýhle nádherný kousek. Super. Ty kráso, co já s těma hněďákama budu dělat. Tady máme dalšího. Další parádní krasavec. Jsem, přátelé, velice rád, že se mi podařilo projít zbytek úseku toho žernova, toho žernovického lesa, co jsem neprošel minule. A rozhodl jsem se teda, že abych to časově stihnul. Další krásná bedla tady, ale ty už neberu. Abych to stihnul ještě dojít nějak za světla, nebo aspoň domů se přiblížit za světla, tak nepůjdu až do Mukařova, ale vezmu to na autobus zastávka Louňovice na Hrázi 2. To už je tady odsaď kousíček. Takže tady ještě něco málo takhle projdu a skočím pak na busa. No, přestaň mi svítit do očí a říkat mi, ať tě vezmu. Tebe už brát nebudu. Bez tak už tě nemám skoro kam dávat. Koukejte. A ho tady nechám. Už ho neberu. Tak přátelé, co myslíte? Vzal jsem ho? Nebo jsem ho nechal na tom místě? Jak jsem říkal, že ho brát nebudu, že ho tam nechám. Co myslíte? Napište mi ještě klidně do komentářů. Synáčku, pojď tatínkovi, pojď. Jo, ten je krásný. Nádhera. Tak přátelé, pro dnešek se s váma opětovně loučím z dnešního velmi úspěšného zase dne, kdy jsem našel ty mraky hněďáků. Fakt v tom listopadu jsem vůbec nečekal zase, že najdu nějaký takovýhle mraky. Našel jsem jednoho velkého praváka, nějaký kozáky. Babky jsem nebral, ani sameťáky žádný teda, vlastně jednoho nebo dva ty sameťáky, co byly moc hezký. Jinak teda šílenství v podobě teda žibů hnědejch. Já se teda s váma loučím, budu rád za odběr a like, jestli se vám zase video líbilo. A budu se na vás těšit u dalšího videa,
který teda ještě nevím, kde bude, jelikož sezóna houbařská teda ještě nekončí. A já se s váma teda rozloučím ještě tady těma pár kouskama, který budou úplně poslední. Tady ten, pak tady jich je ještě pár takhle. Víc už jich nevezmu. Máme tady ještě takhle jednoho krasavce hnědýho. Tady. Ještě tady. A ještě tady máme takhle jednoho. A to už je úplně poslední, přátelé, kterýho já takhle vezmu, protože už jsem úplně full. Nemám stejně už to kam vůbec dávat. Takže si mějte krásně. Mějte se. Ahoj.